střechách přichází, kabát má odsazí, kominík dobrý náš kamarád. Svá tajemství zajišťování bezpečného fungování komínu a jeho částí přišli prokázat účastníci pilotního ověřování programu Kominík, kontrola a čištění spalinových cest na Střední škole stavebních řemesel v Brně v Bosonohách. Kompetence kominíka zdaleka nekončí u čištění spalinových cest. Účastník musí znát teorii, řadu důležitých zásad a právních předpisů, bez kterých se neobejde. A právě tyto znalosti účastníci museli prokázat v první části zkoušky. Praktické ověřování následovalo v zápětí, jak jinak než kouřovou zkouškou. Při provádění indikace kominových závad používáme poměrně starou metodu, je to kouřová metoda. Je to takzvaná tlaková, i když toho tlaku tam moc není, ale provádí se z toho důvodu, že ten tlak plynu uvnitř toho komína nám prozradí, kde je jaká závada na tom komíně, netěsnost v komínovém plášti. Komínový průduch účastníci museli nejprve vyhřát na provozní teplotu a poté do jeho spodní části vložili dýmotvornou směs. Na druhém konci další účastníci následně zakryli průduch, čímž vytvořili tlak. Vystupující dým jasně ukázal, že tento jednovrstvý komín vystavený z těchto tvárnic je nepoužitelný. Frekventanti také prokazovali kompetenci i u samotného hodnocení komínu. Vidíme, že konstrukce je příliš blízko, z pravé strany je už na plášti komína, čili tady tento příklad je špatné a musí se samozřejmě předělat, nebo komín není schopný provozu. Nedílnou součástí praktické části zkoušky bylo i měření těsnosti spalinových cest, a to pomocí přístroje, se kterým se museli účastníci poradit. Průtok byl 9 setin litrů za minutu. Vzhledem k tomu, že ta spalinová cesta, ta vzorová, je tady poměrně krátká, tak ty průtoky, ty úniky jsou tady v celku malé. Na kominíka narazíte jen zřídka kdy. Také proto se o něm říká, že nosí štěstí. Když ale potkáte kominici, dobře si to zapamatujte. Znova je patrně neuvidíte, tedy pokud nevyužijete jejich služeb. Tak přivdala jsem se do kominické rodiny, kdy už tchán byl kominíkem a vlastně manžel se stal kominíkem taky, takže jsme prostě jakoby ten rodinný podnik chtěli trošku udržet v dnešní době a zároveň prostě je ta práce velice zajímavá. Pilotního ověřování se zúčastnili noví, budoucí kominíci i ti zkušení, kteří se kominickému řemeslu chtějí věnovat i nadále. A právě z toho důvodu se zkoušky účastnili. Jsou to ostřílení pracovníci, kteří trošku mají už tu psychologii jednání propracovanou, takže se té zkoušky nebáli. Škola má již bohaté zkušenosti se vzděláváním dospělých. V Univu dvojce jsme vytvářeli hned tři programy. Byl to čalouník, byl to obkladecký kurz a montér plynárenského zařízení, který jsme jako jedna z prvních škol také odpilotovali. Univ 3 byl velice vhodný nástroj, jak celou tady tu problematiku vzdělávání dospělých rozšířit a podpořit, čili jsme za to rádi. A až příště potkáte kominíka, či dokonce kominici, tak nezapomeňte. A štěstí má ten, kdo na tvář musá.